Opakování učivá, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vybarvěte E2, O2, I2 a poté vybarvěte souměrně podle osy. Tak začneme červeně. Co půjdeme hledat? E2. Tak, řádek E. Sloupeček 2, to je tady, a i hned najdeme, kam to obtiskneme souměrně podle osy. 1, 2, 3, 4 k ose, takže 1, 2, 3, 4 od osy, takže až E11. Dobře, podíváme se na řešení. Ano, takhle to máme, a já si myslím, že vám víc ukazovat nemusím, protože O2, I2 už zvládnete. Upełnie sami.